Hezké dopoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Pavel Seidl, jsem zaměstnancem firmy Vavin a vítám vás s tímto na dnešním webináři. Dnešním tématem se opět po čase vracíme k oblasti nakládání s dešťovými vodami. Konkrétně se budeme dneska zabývat problematikou vírových ventilů. Nicméně toto téma uchopíme maličko netradičním způsobem, a to s akcentem právě na způsob spolupráce při návrhu toho ventilu mezi vámi jakožto projektanty a námi jakožto výrobcem těchto ventilů. Jo, protože ten návrh není úplně jednoduchý, tak proto tato kooperace je pro správný návrh toho ventilu jakoby nezbytná. Jo, takže dneska se nebudeme podrobně zabývat konkrétními typy těch ventilů, jejich technickými parametry a podobně, ale právě se zaměříme na ty ryze praktické informace a postupy, které je potřeba aplikovat během té naší spolupráce při tom návrhu. I dneska bude webinář rozdělen do 2 částí. Tu první část, která bude právě obsahovat ty nosné informace, ty stěžejní informace, tak toto téma nám přednáší moje kolegyně Denisa Špinarová, která se právě touto problematikou u nás ve Vavinu zabývá a je to ta osoba, řekněme, nejkompetentnější k tomu, aby nám toto všecko vysvětlila. Druhou částí vás provedu já sám osobně a v této části se zaměříme na představení jakoby knihovny těch vírových ventilů pro BIM aplikace, tedy konkrétně pro program Revit. To je asi tak v rychlosti na úvod všecko a já už bych teda předal slovo Denise, aby nám přednesla tu svoji část webináře. Takže dobrý den. Ďakujem Pavlovi za úvodné privítanie a verím, že dnešný webinár bude pre vás zaujímavý a hlavne užitočný pre vašu projekčnú časť. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, čo vás dnes čaká a čo sa dozvieme. Začneme tým, čo sú všeobecne vírové ventily a ako fungujú, len tak v stručnosti, potom si ukážeme rozdelenie podľa smeru nátoku, či už vertikálne alebo horizontálne, ukážeme si dostupné dimenzie a prietoky ventilov a potom sa práve dostaneme k tomu najdôležitejšiemu, ako pracovať s poptávkovými formulármi, či už PDF verzia alebo online. Prejdeme i na webovú stránku, kde nájdeme online formulár a na konkrétnom príklade si ukážeme, ako to správne vyplniť. No a už, jak Pavel spomínal, nakoniec mu opäť predám slovo a ukáže vám BIM knižnicu vírových ventilov pre program Revit. Takže trošku teda tej teórie, čo sú vírové ventily. Všeobecne vieme, že vírový ventil slúži na reguláciu prietoku vody v kanalizačných systémoch. Funguje na princípe rotácie vody vo vnútri komory, ktorá vzniká tangenciálnym spôsobom. Tangenciálnym prítokom, to znamená, že vlastne ten prúd vody nevteká priamo do toho stredu, ale pozdĺž vnútornej steny komory. Fungovanie bez potreby elektrickej energie, čiže ventil funguje iba na základe hydrauliky. To znamená bez použitia akýchkoľvek motorov, čidiel alebo napájania. Väčší otvor sa rovná nižšie riziko upchania. Keď to vlastne mám porovnať s inými prietokmi regulácie, tak vírový ventil má výrazne väčší výstupný otvor pri rovnakej kapacite, čo vlastne znižuje to riziko upchania a tým zvyšuje spoľahlivosť toho systému. Reaguje na zmenu hladiny automaticky a spoľahlivo, čo je veľmi dôležité. No a nakoniec naša ponuka vírových ventilov zahrňa rôzne konštrukčné riešenia pre rôzne typy objektov. To znamená od nejakých bežných aplikácií až po atypické projekty. Ďalej máme, ale ponúkame inštaláciu do plastových a betónových šachiet, speciálnych objektov, ale i, čo je zaujímavé,
tak inštalujeme vírové ventily i na strechách, ktoré slúžia na reguláciu dažďovej vody, ale predovšetkým sa zameriavame na mokrú inštaláciu. Len pre vysvetlenie, mokrá inštalácia to znamená, že ten ventil je neustále ponorený vo vode a pracuje vlastne stále v tom kontakte s tou vodou. Ale samozrejme, keď niekto chce návrh vírového ventilu i pre tú suchú inštaláciu, tak naopak zase vysvetlím. Suchá inštalácia, ventil je za sucha mimo vody a práve je aktívny iba pri zvýšenom prietoku, napríklad počas dažďa. Takže každé riešenie navrhujeme individuálne podľa daného projektu, podľa jeho potrieb. Teraz už sa dostávame k rozdeleniu podľa smeru nátoku, takže len tak v rýchlosti si prejdeme naše vírové ventily. Vertikálny nátok, tzv. CEF. Všetky ventily, chcem povedať ešte, že sa vyrábajú z nerezovej ocele. Všetky tieto popisy, včetne obrázkov, nájdete na našich stránkach. Len v rýchlosti taký základný rozdiel medzi nimi, takže ten prvý je basic, tam ide o základnú konštrukciu vírového ventilu bez integrovaných bezpečnostných prvkov, teda určený pre tú mokrú inštaláciu, čo sme si vlastne i vysvetlili, umiestnenie do šachiet alebo nádrží, ktoré sú vlastne trvalo alebo dočasne zaplavené. Potom je tornádo ako druhý, to je vírový ventil vybavený bezpečnostným prvkom s čelným otvorom a lánkom, ktorý môžeme vidieť na obrázku. Lánko je súčasťou dodávky a jeho dĺžka závisí od hĺbky šachty, to znamená teda od úrovne odtoku až po poklop, takže je ideálny do plytkých a hlbokých šachiet. Ďalším typom vírového ventila je Typhoon. Tam je bezpečnostným prvkom integrované zvislé prepadové potrubie, ktoré je priamo zaústené do konštrukcie za hlavnou vírovou komorou. V prípade núdzového vypustenia ho práve stačí jednoducho vypustiť z púzdra. No a posledným máme Hurikán. Je tam tzv. Táhlo, ktoré vidíme taktiež na obrázku. To umožňuje vysunúť telo toho ventila z púzdra, ktoré je pevne pripevnené k stene nádrže alebo jímky. No a na vysunutie slúži práve to táhlo s tou rukoveťou, ktoré je pevne spojené s vírovou komorou. A ešte taká dôležitá informácia k tomu. To táhlo by nemalo končiť hlbšie než 30 cm pod poklopom a čo sa týka použitia, tak je vhodné do priestorov, kde nie je úplne ideálny prístup k odtokovému otvoru. Potom máme ďalší vertikálny nátok a to je tzv. CEVK. Ten je práve vhodný naopak pre menšie prítoky a ideálne sa inštaluje do malých šachiet s integrovanou preplachovacou hadicou, ktorú vlastne môžeme vidieť i na obrázku. No a nakoniec tu máme horizontálny nátok, tzv. CYE, a ten je vhodný pre vlastne používa sa, alebo teda respektíve osadzuje sa na dno tej nádrže alebo šachty bez nutnosti prehlbenia. V prípade potreby môže byť taktiež doplnený o zvislý bezpečnostný prepad. A čo sa týka dimenzií a prietokov, tak máme dimenzie od DN110. To je práve ten prípad, ten cek s tou preplakovacou hadicou, ktorý sme pred chvíľkou videli na obrázku a používa sa napríklad pre rodinné domy. Potom sú to dimenzie 160, 200, 250 a 315. Čo sa týka prietokov, tak tam je dôležité povedať, že minimálny návrhový prietok pre všetky vírové ventily je podľa normy 75, 90, 11, 0,5 litra za sekundu, ale v špecifických prípadoch môžeme použiť i prietok od 0,3 litra za sekundu. A u toho horizontálneho nátoku CYE sa to používa povolený odtok od 6 litrov za sekundu.
A už sme sa dopracovali k tomu najpodstatnejšiemu, čo sú práve tie poptávkové formuláre. A je to PDF verzia, máme teda dve verzie. PDF verzia je tzv. Slepý výkres. Ten posielame na požiadanie, vyplní sa ručne, naskenuje a pošlete ho naspäť. Alebo je to práve ten online formulár, ktorý je veľmi rýchly, jednoduchý, kde zadáte parametre a odošlete to priamo cez web. Tu je len na porovnanie, aby ste videli, že na ľavej strane je ten slepý výkres, ktorý sa naskenuje a pošle. Vidíme tam práve i obrázky vírových ventilov. Dole na pravej strane máme poptávkový formulár, ktorému sa teraz hneď presunieme a dostaneme, ale čo chcem ešte povedať, že je dôležité, že vlastne oba formuláre obsahujú rovnaké polia. Takže ja sa teraz presuniem na našu stránku. Vidíme tu našu hlavnú Vavin stránku a teraz si ukážeme, ako sa dostaneme k tomu formuláru. Takže úplne hore máme ako prvé produkty, potom dažďová voda a už ako tretie tu vidíme vírové ventily. Je tu práve popísané to, čo som vám hovorila, všetko v stručnosti, a teda podrobnejšie teda popísané všetky typy vírových ventilov, ale nás teraz zaujíma ten formulár, ktorý vlastne tuto krásne takhle podfarbený. Získejte cenovú nabídku. Tak a už sme tady u formulára. Ja mám pre vás dokonca i pripravený výkres, kde máme parametre a príklad vlastne je to konkrétny, ktorý si tuto spolu vyplníme. Akurát tieto základné údaje použijem svoje. Takže napíšeme meno, priezvisko, název firmy si vymyslím, treba Denda Spol, e-mail, telefónne číslo, název projektu si dáme krásny deň. Dneska máme škaredo, tak už dúfam, že už bude krásne. Takže toto máme úplne tie základné údaje, ktoré sú takisto potrebné pre nás a pre projekt. A ďalej sa dostávame k typu vírového ventilu. Takže ja vám ukážem ten výkres. Tak. Tu som si vybrala tento výkres, ktorý je veľmi prehľadný a kde vlastne ako prvé, keď sa pozrieme do res teda a vidíme, že sa jedná o vertikálny nátok a dokonca ešte je tu i popis, vírový ventil pro odtok je 1,58 litra za sekundu. Takže keď pôjdeme naspäť na náš formulár, tak sme zistili, že sa jedná o vertikálny nátok. Vidíme tu vlastne všetky tie vírové ventily, práve aby ste sa nemuseli vrácať späť na stránku a aby ste sa mohli tuto hneď vidieť, aký teda ten bezpečnostný prvok sa dá použiť, alebo prípadne bez bezpečnostného prvku, čo je vlastne basic. Ešte než sa dostaneme ďalej, tak vám tu len chcem ukázať, že keď si takto zjedeme dolu, tak tu máme krásny nákres vírového ventila umiestneného v šachte, kde vám chcem ešte ukázať, že vidíme, že sa jedná o vertikálny nátok a len tak pre vysvetlenie ešte medzi vertikálnym a horizontálnym nátokom, tak vlastne z ľavej strany je vidieť, že tá voda priteká zľava vlastne a potom zo spodu tam, kde je ten kalový priestor, odteká cez ten vírový ventil, tady ukazujem šipku, neviem, jestli je to teda dobre vidieť, odteká cez vírový ventil preč
vlastne do trúbky. Horizontálny nátok máme vlastne jeden, to je ten CYE a tam ten rozdiel je patrný, jednoznačný, pretože nemá ten kalový priestor a voda vlastne preteká zo spodu. Takže to je len pre vysvetlenie medzi nátokmi a potom nám ešte tento náčrt práve slúži na vypočítanie tlakovej výšky, čo vlastne tuto vidíme, tú šipku Hmax, a počítá sa to práve od dna toho odtoku po maximálnu hladinu tej retencie. Takže opäť, keď sa presunieme my na ten náš obrázok, nákres, tak tu je krásne vidieť, dokonca to máme i okotované, že v tomto prípade je to 1060 mm, čo znamená, že je to tuto vlastne od toho odtoku po maximálnu hladinu a v tomto prípade tá maximálna hladina je ten bezpečnostný prepad. Ešte keď to mám tu otvorené, aby sme sa zase nemuseli preklikávať, tak sa vlastne pozrieme, jaký je dimenzia na odtoku a dimenzia na odtoku je 250. Takže opäť sa presunieme sem a nakoniec sme vyplnili teda, že sa jedná o vertikálny nátok, s tým, že sme tam ešte videli, že sa jedná o zvislý bezpečnostný prepad, takže v tomhle prípade by sme použili Tajfún. Takže vyberieme zo zoznamu Tajfún a pozor, zastavíme sa ešte u tohoto, pretože tu máme poznámku. V prípade výberu typu Tajfún s bezpečnostným prvkem uveďte do poznámky dimenze přepadu. Takže ja viem, od projektanta v tom výkrese to tam nebolo popísané, ale mala som informáciu od projektanta. Tu je poznámka, do ktorej napíšeme, že dimenzia prepadu je EN 160. Vrátime sa opäť naspäť. Povolený odtok tam bol 1,58. Jednotky sú litre za sekundu, takže tie tam nemusíme už písať. A pozor, tá tlaková výška sa dáva v metroch. Na výkrese sme ju mali v milimetroch, takže tam to bolo 1060, takže to bude 1,06 metra v tomto prípade. Průměr odtokového potrubí jsme viděli, že je 250 na odtoku. Vieme a videli jsme, že ten vírový ventil je v retenčnej nádrži na rovnej stene. Keby bol v šachte, tak môže byť, takéto zvyčajne to býva zaoblená stena. A potom už len posledná vec, a to je rozmer šachty alebo jímky. To bol rez, takže tam to nebolo popísané rozmer a ja viem, že vlastne z pôdorysu to bolo 3x2,5x2. Je to opäť v metroch, takže pozor na jednotky. A to máme všetko. Zaklikneme súhlasím s príjmaním ďalších sdelení od spoločnosti Vavin. A vlastne dáme odoslať. Úspešne odesláno, takže super. Samozrejme, môže sa stať, že sú prípady, kde si nebudete radiť, budete sa chcieť poradiť, máte výkres, neviete presne, aký použiť typ vírového ventilu. Práve preto tu máte môj kontakt, e-mail, i telefón, i s fotkou. Takže mi môžete kedykoľvek zavolať a samozrejme sa poradiť, prípadne mi poslať ten výkres a môžeme to skonzultovať. Ale tým vlastne to ešte nekončí. Ja sa ešte tuto ďalej presuniem na prezentáciu. Takže skončili sme úspešným odoslaním formulára, ktorý mi teda príde na e-mail. Ja sa ho snažím samozrejme čím skôr spracovať, ale zvyčajne to býva tie 3 pracovné dni a výsledkom a výstupom toho je, že ja vám potom na ten e-mail, ktorý ste zadali v tom formulári, pošlem takýto náčrt, kde sú vlastne všetky tie zadané parametre z toho formulára. Vidíme práve tú výšku 1,06, dimenzia na odtoku 250 mm, vypočítaný kalový priestor podľa zadaných parametrov, čo bolo 300 mm.
A potom je tu vlastne krivka. A dôležité je, že každý projekt má svoje referenčné číslo. Je to vlastne tu úplne hore, je to 7-miestne číslo, ktoré vás vedieme pod týmto číslom, aby sme vás mohli nájsť, alebo ich to číslo je dôležité samozrejme i potom pre vás. No a okrem tej krivky a náčrtu vám pošleme ešte DVG výkres. A vlastne, čo je to najdôležitejšie a najpodstatnejšie, tak je tá ceníková cena. U tohoto projektu tá cena, bol to vlastne Tajfún s bezpečnostným prepadom a tá cena vyšla na 51 340 korún. A to je vlastne všetko. Ja vám to takto odošlem, vy si skontrolujete informácie a tým je to uzavreté a následne ho vlastne môžete ďalej poslať s týmito údajmi, ktoré som vám ja poslala a dúfam, že teda je spokojnosť na obidvoch stranách potom. Takže to je z mojej strany všetko a ja teraz opäť dávam slovo Pavlovi. Tak já děkuji Denise za příspěvek, kterým nám vysvětlila postup naší spolupráce v rámci návrhu vírových ventilů. A teďka ve zbytku času bude na mě, abych vám předvedl, jak funguje návrh ventilů v programu Revit. Předem musím říct, že je to docela jako unikátní řešení těchto vírových ventilů v Revitu, že prostě nenašel jsem konkurenční výrobci, který by nabízeli vírové ventily v Revitu. Tak, já to zase ještě trošku rozseparuju do dvou částí. První část představím knihovnu a v druhé části vám nějak jakoby nastíním nějakou ideu, představu, jak přímo ten vírový ventil zakomponovat do projektu. Tak, tady vidíte vlevo, nahrál jsem si tu knihovnu do projektu a v první řadě řeknu, že pro tuto chvíli máme v Revitu ventily pouze s vertikálním nátokem. Horizontální nátok budeme dodělávat, nicméně teď máme ten vertikální. Tady vidíte vlevo, že tady jsou všechny ty typy ventilů Basic, Hurricane, Tornado i Typhoon a je jenom na nás, který využijeme. Denisa už vám říkala nějaké rozdíly mezi těmi ventily, takže spíše to bylo, chápejme, ve smyslu konkrétního konstrukčního řešení bezpečnostního přepadu. Takže my jsme úplně nešli do velkých detailů těch vírových ventilů v Revitu a některé ty vírové ventily mohou působit jako hodně podobně, ale samozřejmě mají označení a název jiný. Jo? Takže já normálně takhle vemu si ventil třeba Basic a vložím si ho do projektu. Jo, když se podívám do 3D, tak vidíte, je to takový schematický vírový ventil. Co všecko můžu měnit? Jak už jste zvyklí z našich knihoven, tak vždycky po kliknutí na ten náš komponent tady uvidíte checkboxové menu a tady si můžete vybírat, co chcete. Takže já tady samozřejmě můžu měnit průměr, což můžu měnit přímo jako tady v tom menu, a nebo naopak můžu i tady v té rolece si to změnit. Tak, další věc, kterou mohu udělat, je změnit směr toho nátoku odtoku, což se taktéž hodí. No a teďka jsme už právě ve fázi, kdy zadáváme ty hodnoty, o kterých mluvila Denisa. Takže je tady hydraulická výška, třeba 2,45 nebo 2,48, průtok v litrech za sekundu třeba 2,25. Pak je tady dobré zadávat referenční číslo toho vírového ventilu, což je vlastně číslo toho dílenského výkresu, na který se pak budete v projektové dokumentaci odkazovat. Tak třeba AB 202. A další poslední věc, kterou tady ještě měníte, je vlastně, jak zmiňovala Denisa, způsob té montáže
způsob té montáže do šachty nebo do jímky a nebo volně do prostoru. Takže tady můžete volit mezi plate flat, což znamená jakoby rovná stěna v jímce, pak je tam plate rolled, což znamená jako zaoblená stěna, anebo spigot version, což je jako bez ničeho. Tak, když se podíváme do výkazu materiálu, tak vidíte, že všechny ty informace, které jsme zadávali, se nám promítnou do toho výkazu. Ukážu, že i v tomhletom výkazu funguje zpětná modifikace, takže když já v této tabulce něco změním, tak se mi to pak jako automaticky přepíše, vidíte, i do toho checkboxového menu u toho modelu. Přijmuli jsme v rámci vykazování takové jako stanovisko, že každý ventil má vlastně svoje číslo výkresu. Jo? Takže kam mířím? Jo? Já když vezmu tento ventil a normálně si ten samej skopíruju vedle, tak on má v tuto chvíli naprosto stejné hodnoty jako ten původní, ale bude se mi vykazovat dvakrát. Jo? Prostě bude si žít nezávisle svým životem, protože obvykle to takto v praxi není, že byste měli dva naprosto stejný ventily, vždycky se něčím třeba liší. Tak já tady změním referenční číslo na CD 215 třeba. A vidíte, že teď, když se vrátím zpátky, tak už je to tady přepsáno v tom checkboxovém menu CD 215. Pojďme si tedy tam vložit další ventily, jenom bychom viděli, jak to je namyšlené. Takže teďka třeba Hurricane, Tornado a poslední je ten Typhoon, který se bude jakoby i graficky lišit, protože má tu přepadovou trubku. Jo, takže tady vidíte, jsou všechny možnosti těch našich ventilů v praxi a co s tím můžeme dělat. Pokud se podíváme do té tabulky, tak zase, jo, kdybych tady něco doplnil, nějaké informace, tak se mi to všecko promítne. Tak to můžeme třeba tady vyplnit, aby jsme tam něco měli. Takže teďka budu chvilku vyplňovat bez komentáře. Jo, vymýšlím si, takže to bude hned. Tak co nám tam ještě chybí? Dáme ještě nějaký ten průtok. Já vždycky, jenom aby vás to nezmátlo, používejme tečku, jo? Nepoužijeme desetinní čárky, ale tečky. Tak, teď jsem doplnil všechny informace do těch ventilů. A v podstatě, jak jsem říkal, jo, vizuálně rozlišujeme akorát ten Typhoon, protože má ten bezpečnostní přepad řešený tou trubkou. Jo, jinak na první pohled jsme nepřistoupili k detailnímu rozlišování dalších typů ventilů do té vyšší míry podrobnosti, aby jsme tam prostě přidávali nějaké lanko nebo nějaké táhlo. Ne, k tomu jsme se jakoby nedopracovali, nechali jsme to takto na první pohled podobné, nicméně, jo, vidíte, že tohle je jasný, že to je třeba tornádo, jo, a zase bych tady si změnil ten nátok, mohli jste se otočit. Jo, takže ta knihovna je celkem jednoduchá na ovládání a všechny typy ventilů obsahuje. Pojďme se teda podívat teďka, jak bych asi viděl umístění těch ventilů. Já jsem si zase nahrál už teďka do projektu jenom vybraný ty ventily a vybrané šachty a tak dále, aby jsme zbytečně to nezatěžovali. Tak, první věc, asi bych vložil šachtu. Jo, takže tady máme, jak říkala Denisa, obvykle se ventily vkládají do šachty, která má slepé dno, takže tady je, jo, to je zase jiná knihovna. My teď budeme prostě dělat takový jako ucelený projektík, ucelený náhled na to, jak s tím výrobním ventilem pracovat. Takže tady je 1000 tegra empty chamber jako slepé dno, tak si ji vložím do projektu.
když se na ní podívám ve 3D, takže mám tady prostě šachtu. Jo, typická Tegra 1000. Tady jsem připravil ještě řez, aby jsme se mohli koukat, jak nám to tam všechno funguje. Další věc, kterou musíme teďka udělat, je, že obvykle, když máte tady tu plastovou šachtu a chcete do ní vložit vírový ventil, tak se vkládá pomocí takzvaných spojek in situ. Jo, tím vlastně prorazíte to dno, ta spojka in situ zafixuje tu přepadovou trubku a to je oficiálně způsob, jak umístit, jak uchytit ten ventil v šachtě. Takže tady je dodatečné hrdlo toho in situ, tak si zase natáhnu do projektu a vložím si to sem. Tady akorát vidím, že zase co můžu dělat? Můžu měnit průměr toho připojení, tak já třeba dám 200. Tak, hned se mi změnila ta incitka, ale teďka vidím, že vlastně pokud tady budu chtít tahat ten vírový ventil a nějaké připojné potrubí, tak mám opačný směr. No, takže bych akorát udělal to, že bych pomocí běžných nástrojů Revitu tu spojku in situ ozrcadlil. Jo, tohle bych si smazal a mám v podstatě připraven ten vstup pro ten vírový ventil. Tady ta spojka in situ funguje jakoby nezávisle na té šachtě. Ona se nestane součástí té šachty, ona si žije jakoby svým životem, ale má v podstatě, vidíte, svoje připojovací parametry. Když se podíváme sem, do toho řezu, tak co? Tak tu spojku in situ bychom měli ještě umístit asi, já nevím, třeba metr nad podlahu, aby tam byl nějaký ten usazovací prostor a můžeme si ji ještě takhle trochu přiblížit k té šachtě. Další věc, kterou teď musíme udělat, tak bych vložil ten ventil do toho projektu. Tady je zase ten Typhoon, to je ten s tím přepadem z té KGčkové trubky, takže to krásně nám vznikne. Tak já si ho teďka třeba sem takhle vložím. Jo? Když se podíváme do 3D, tak to mám jako teďka mimo, ale to všecko přizpůsobíme projektu. Vidím, že je v té velikosti 200, no tak můžu zrovna, jo, ten vírový ventil je taktéž připravený na přímé připojení našeho potrubí. Třeba já jsem si tady připravil knihovnu z Akara, vidíte, tak zrovna třeba tu 200 Akaru můžu takhle si jako natáhnout. Tak. Máme potrubí, máme ventil, máme šachtu, máme spojku in situ a teďka se pojďme podívat a pojďme to nějak jako dát dohromady. Takže první věc, kterou bych teďka doporučil, je, že bych slajnoval ten vírový ventil s tou spojkou in situ. Takže to znamená, tady můžeme vzít tenhle bod s tímhle bodem, tak, děláme to jináč. Tak, teď máme v lajně ten ventil s spojkou in situ. Teďka bychom mohli udělat do roviny ten přepad s osou šachty, což taky asi není nic proti ničemu. Takže tuhle osu slajnujeme s touto osou. Tak. Teďka teoreticky bychom mohli tu spojku in situ posunout více do té stěny, tak. A v podstatě máme skoro hotovo. Ještě je potřeba slajnovat osu toho potrubí, potažmo ventilu s osou šachty v tomto směru. Takže si ho teď takhle zase připravíme, tak. Jo, a teďka vidíte, že celkem úplně jednoduše jsem umístil ten vírový ventil do té šachty, tak jak by to asi mělo fungovat. No a samozřejmě už není asi nic jednoduššího, než si zase dát kreslit trubku, jo, a napojit se do nějaké té dešťové kanalizace. Tak. Jo, takhle bych to propojil. Přičemž samozřejmě zase tady do dna bych třeba napojil výtok z retenční nádrže z našich Aquacelů nebo Cubic Pulsů, z těch boxů. Jo, takže vidíte, že celkem jednoduše jsme dokázali ten vírový ventil připojit na dešťovou kanalizaci a taktéž jsme si představili velmi jednoduchou knihovnu vírových ventilů a skutečně ta přidaná hodnota té knihovny
je velmi vysoká, protože dešťová kanalizace v současné době již se taktéž začíná řešit v tom Revitu, typicky areálové kanalizace, obchodní zóny. To jsou ty případy, kde toto řešení nachází uplatnění. Já žádné dotazy od vás, od uživatelů tady nevidím, což znamená, že jsme to vysvětlili všecko naprosto srozumitelně a z naší strany je to pro dnešek všecko a u příštího webináře se budeme těšit. Nashledanou. Mějte se moc hezky. Nashledanou. A děkujeme za pozornost. Naschle.